Čaute, jmenuji se Petr Devil Čivava Čajnák, pocházím z Opavy, zápasím za opavský MMA Gym Opava a za Octagon Fighting Academy Bratislava, za jeden z nejlepších středoevropských gymů, co tady vůbec můžeme mít. Jdu u vás vnitře svůj 60. zápas v MMA, to znamená, že jsem nejstarší účastník dnešního gala večera v Kleci, takže se těšte na mě, všechny tady sežeru.